Tříselný kanál je oslabené místo břišní stěny, který má podobu štěrbiny, kterou za embryonálního vývoje sestupovalo varle do skróta. Dělo se tak tahem vazivového provazce, označovaného jako gubernákulum testis, a varle se při své cestě z lumbální oblasti sebou táhlo nálevkovitou vychlípeninu parietálního peritonea, označovanou jako processus vaginalis, který později obliteruje a stává se z něho ligamentum vaginale, které je součástí spermatického funikulu. Ten štěrbinovitý prostor vzniká tak, že dolní břišní stěna v úrovni nad tříselným vazem není úplná a musculus obliquus internus a musculus transversus abdominis nedosahují až tříselnému vazu. Tím tady vzniká prostor, kterým probíhá právě funiculus spermaticus. Můžeme si tříselný kanál také představit jako prostor, který má svoji přední a zadní stěnu, má dno, má strop, vstup a výstup. Přední stěnu tvoří aponeuróza musculus obliquus externus abdominis, zadní stěnu tvoří transverzální fascie, potom vrstva tukového vaziva a zadní parietální peritoneum. Strop potom tvoří dolní okraje, musculus obliquus internus, musculus transversus abdominis a dno tvoří takto prohnuté ligamentum inguinale. Obsahem je potom funiculus spermaticus. Půjdeme-li po jednotlivých vrstvách, tak první vrstvu tvoří aponeuróza musculus obliquus externus abdominis, jejíž dolní část tvoří tříselný vaz, ligamentum inguinale probíhající od spina iliaca anterior superior tuberculum pubicum. Její vlákna se potom rozbíhají ve dva systémy, v crus mediale a crus laterale. I pokračováním crus laterale je tzv. Ligamentum inguinale reflexum a tady laterálně potom jsou příčné snopce, které ovšem patří fascia abdominis superficialis, to znamená vrstvičce ještě povrchovy od aponeurózy zevního šikmého svalu a ty se označí jako fibre intercrurales. A tyhle čtyři struktury ohraničují anulus inguinalis superficialis, kterým se tříselný kanál otevírá do podkoží. Vlastní ligamentum inguinalis při svém úponu dělí na několik systémů vláken, několik snopečků. Kromě zmíněného ligamentum inguinale reflexum je to ligamentum lacunare a ligamentum pectineum, které představuje takový vazivový pruh při pecten osis pubis. A ligamentum lacunare ve skutečnosti není samostatný vaz, ale jsou to vlákna, která se upínají na pecten osis pubis. Tedy ten tříselný vaz začíná na spina iliaca anterior superior a jeho přední vlákna běží tuberculum pubicum, zatímco ta zadní vlákna tvoří takovéto žlábkovité trojúhelníkovitou strukturu označovanou jako ligamentum lacunare. Upíná se to na pecten osis pubis, tedy částečně do Kuprova ligamenta, do ligamentum pectineum a tvoří to lože právě pro funiculus spermaticus. Druhou vrstvu tvoří musculus obliquus internus abdominis, který tedy odstupuje z laterální porce tříselného vazu a ze kterého běží na spermatický funikl nebo do něho vlákenka svalová, která se označuje jako musculus cremaster. Třetí vrstva je potom musculus transversus abdominis, který má obdobný začátek a jeho dolní okraj je aponeurotický a tvoří takovýto srpkovitý úpon na pecten osis pubis a tento úpon se označuje jako falx inguinalis, po případě tendokonjunktivus. Čtvrtou vrstvou potom pod musculus transversus abdominis je transverzální fascie, máme tadyhle, a ta transverzální fascie se takto nálevkovitě vchlipuje, vytváří toto vchlípení anulus inguinalis profundus a tímto transverzální fascie, tady to zelené, vchází do spermatického funiklu. Pokud se podíváme na zadní stěnu tříselného kanálu, tak tady máme vidět ten prostor, který je mezi falx inguinalis a tříselným vazem a který přepažuje transverzální fascie, která tady vlastně spolu s peritoneem tvoří pouze zadní stěnu tříselného kanálu, která je teda velice slabá. A ta transverzální fascie je tady zesílená ve dva systémy vláken. Jednak je to takhle ve tvaru písmene U, nahoru otevřené ligamentum interfovolare, a jednak je to takto paralelně s tříselným vazem probíhající tractus iliopubicus thomsoni. Takže to jsou dva systémy, dva pruhy zesílení transverzální fascie. Tady předtím je ještě ten falx inguinalis,
jako zesílené místo. Mezi nimi je oblast, která se označuje jako Hasselbachův trojúhelník, a je to tedy oslabená zadní stěna třísilného kanálu, kde máme pouze tu transverzální fascii. Tady ten traktus iliopubicus ještě jednou, tedy paralelní snubce vláken transverzální fascie za třísilným vazem. No a poslední vrstvu tady tvoří peritoneum, kde mezi ní a mezi transverzální fascií se nachází tukové vazivo, takzvaný preperitoneální prostor, který obsahuje uprostřed chorda urachii, po stranách potom chorda arterie umbilicalis, vpravo i vlevo, a ještě více laterálně potom dolní epigastrické cévy. Takže ty jsou v preperitoneálním prostoru, který je takhle vyplněn vazivem. No a když se na ně podíváme ze zadu, jak jsou kryty peritoneem, tak tyhle struktury tady tvoří řasy, plica umbilicalis mediana, kterou tvoří tedy ta chorda urachii, plica umbilicalis medialis, kterou vytváří chorda arterie umbilicalis, a plica umbilicalis lateralis, kterou tvoří dolní epigastrické cévy. No a mezi nimi vznikají jamky, které se označí jako fossa supravesicalis, fossa inguinalis medialis a fossa inguinalis lateralis, do kterých se potom mohou dostávat kýly a vklipují se a procházejí zadní stěnou třísilného kanálu nebo třísilným kanálem. A tyhle preperitonální prostory se ještě dělí na tento centrální kompartment, který je takhle trojúhelníkovitý až k pupku. Směrem dolů jde až před močový měchýř a za symfýzu, to je takzvané spatium preperitonale mediale reciův prostor, a laterálně je to spatium preperitonale laterale bogrosí. Tady máme vidět trojrozměrný model, jak se tedy jednotlivé vrstvy břišní stěny vchlipují do spermatického funikla a procházejí třísilným kanálem. Tedy na povrchu máme nikoli tady ještě aponeurózu, ale povrchovou břišní fascii, fascia abdominis superficialis, která přechází na spermatický funikl a vytváří přitom fascia spermatica externa a vytváří tak až jeden z obalů varleté. Naopak navnitř je to fascia transversalis, která se vchlipuje fanus inguinalis profundus a vytváří fascia spermatica interna. No a mezi nimi je potom vrstva musculus cremaster, který takhle běží z musculus obliquus internus abdominis. Ještě jedno tedy sagitální řez třísilným kanálem, tedy vidíte, že opravdu ta zadní stěna je oslabená a tvoří předpoklad pro vznik kýl, tedy peritoneum, transverzální fascie, mezi nimi preperitoneální prostor, ve kterém běží například ty dolní epigastrické cévy. A tady máme jednu z definic Hasselbachova trojúhelníku. Dá se říct, že jej ohraničuje laterální okraj musculus rectus abdominis, ligamentum inguinale a váza epigastrica inferiora. To je ale každá struktura jiná anatomicky, každá v jiné vrstvě, tedy o něco lepší definice, to, co jsme uváděli na začátku, že je to oslabené místo té břišní stěny mezi třemi zesílenými pruhy, a to je ten do konjunktivus neboli falx inguinalis, ligamentum interfovolare a tractus iliopubicus thomsoni. A samotný Hasselbachův trojúhelník takto přepažuje tedy tenká transverzální fascie. Tady to máme doplněno o cévní struktury, kde tady máme zevní ilické cévy, které tím, že podběhnou pod třísilným vazem, se stanou femorálními cévami. Dále to je testikulární tepna a testikulární žíly, které jsou pokračováním plexus pampiniformis z třísilného kanálu a vycházejí z anulus inguinalis profundus. Stejně tak z něho vychází ductus deferens a důležité dolní epigastrické cévy, které běží za ligamentum interfovolare, hlavně tato spojka mezi nimi a arteria obturatoria, takzvaná corona mortis, která běží tady za horním ramenkem stydké kosti a může to být jak arteriální, tak venózní spojka. V třísilné oblasti můžeme najít tři nervy. Nervus iliohypogastricus jsou z lumbálního plexu, který neběží v třísilném kanále. Potom v třísilném kanále takto z boku probíhá nervus ilioinguinalis, ale neběží ve spermatickém funiklu a naopak v něm probíhá nervus genitofemoralis, jeho ramus genitalis, který inervuje musculus cremaster. A identifikace těchto nervů laterálněji a povrchověji běží nervus ilioinguinalis a mediálně a v hloubce potom běží ramus genitalis nervi genitofemoralis. Spolu s ním tady ještě typicky běží tepénka spolu se žilou a je to arteria cremasterica.
Tady máme tedy celkový pohled na tříselný kanál a všechny struktury o topografii. Takže na zopakování máme tu vidět od spinale anterior superior probíhající ligamentum inguinale, které se tady upíná těmi svými snopci jako ligamentum lacunare na pecten osis pubis. Současně se na ně tady upíná falx inguinalis, tedy dolní okraj, srpkovitý, zesílený musculus transversus abdominis, který máme musculus obliquus internus, rozčísnutý, z něho takhle vybíhá musculus cremaster, který jak to spirálovitě obtáčí funiculus a část vláken se vrací takto nahoru, ve spirále opíná se na tuberculum pubicum. A po novozo musculus obliquus externus je tedy rozdělená. Zde máme ligamentum inguinale reflexum. No a tady máme vidět dolní epigastrické cévy, které prosvítají skrze průsvitnou transverzální fasci, za kterou tady je vidět preperitonální tuk. Tedy tady máme annulus inguinalis profundus a je tedy vidět, že skutečné oslabené místo je zadní stěna tříselného kanálu, buď to tedy při vstupu do annulus inguinalis profundus, anebo zde v oblasti Hasselbachova trojúhelníku, protože ten je zesílen jak interfibulárním ligamentem, tak tedy úponem tractus iliopubicus tady vzadu, tak pomocí falx inguinalis. Tedy toto je místo, kudy vnikají kýly do tříselného kanálu. Pokud je obsah tříselného kanálu, tak u muže platí tady to pravidlo tří, že tam jsou tři tepny, tři odpovídající žíly, tři nervy, tři fascie a ostatní tři struktury. Otaznější je, co z toho nalezneme u žen. U žen je tedy hlavním obsahem místo ductus deferens, ligamentum teres uteri, které původně fungovalo jako jakési gubernákulum ovárií, tedy analogická struktura jako gubernákulum testis, ale vzhledem k tomu, že to roste pod vlivem androgenů a stahuje varle do skrota, tak to tedy už jen nemáme a tudíž ta gonáda ovárium zůstává v malé pánvi. Ženy mají také rudimentární musculus cremaster a tudíž i to arteria vena cremasterica. Analogii arteria a vena ductus deferentis je tady arteria et vena ligamenti teretis uteri, ta tepna se označí jako Samsonova tepna. Probíhají tam stejně jako u muže nervus iliovinguinalis a ramus genitalis nervi genitofemoralis. No a zajímavé je, že u žen někdy může persistovat taky ligamentum vaginale nebo processus vaginalis, který pokud neobliteruje a neuzavírá se, tak může vytvářet tady v průběhu tříselného kanálu cysty. A v případě, že neobliteruje, tak se tomu říká nukův kanál a nukovy cysty. Pokud je o kýly v té tříselné oblasti, tak tady máme čtyři základní typy hernií. A my když tady máme ty naše umbilikální pliky, pliky umbilicalis mediana, medialis lateralis, tak mezi nimi jsou tři jamky, fovea supravesicalis jako vnitřní branka supravesikální kýly, fovea inguinalis medialis, která je tady naproti Hasselbachovu trojúhelníku, to je vnitřní branka přímé tříselné kýly, a vnitřní branka nepřímé tříselné kýly je laterálně od pliku umbilicalis lateralis a je to tedy v oblasti annulus inguinalis profundus. A kýla femorální, to se nachází potom tadyhle pod ligamentum inguinale. Rozdíl mezi přímou a nepřímou kýlou, tedy přímá kýla jde takto. Obě dvě ty kýly potom vstupují do tříselného kanálu, s tím, že ta přímá tedy jde v Hasselbachově trojúhelníku, mediálně od dolních epigastrických cév a na povrch potom vstoupí zevní brankou, kterou je tedy annulus inguinalis superficialis, zatímco nepřímá kýla má vnitřní branku v oblasti annulus inguinalis profundus, tedy laterálně od dolních epigastrických cév, dostává se do tříselného kanálu, vystupuje stejnou zevní branku jako přímá kýla, tedy v annulus inguinalis superficialis. No a v případě, že máme preformovaný procesus vaginalis, tak může se dostat až do skrota jako hernia scrotalis. Rozdíl tedy je, že ta přímá tříselná kýla ta je vždycky získaná, zatímco nepřímá tříselná kýla ta může být jak získaná, tak vrozená právě při tom patentním procesus vaginalis. Tady máme pohled laparoskopický, branka nepřímé kýly, přímé kýly, mezi nimi tedy cévy, respektive ligamentum interfovoláre, a pod tříselným vazem, respektive tractus iliopubicus, je branka tříselné kýly vlastně mezi ním a tadyhle kuprovým ligamentem. Mediálně od cév nejčastěji. Tady je laparoskopický pohled. Přímá tříselná kýla je tedy laterálně od chorda arterie umbilicalis, mediálně od cév a tady tohle zesílení tvoří ligamentum interfovoláre. Nepřímá je potom laterálně od těch dolních epigastrických cév. Na poslední je kýla femorální.
která probíhá pod tříselným vazem, častější je u žen kvůli jinému tvaru pánve a nejčastěji potom běží takto mediálně od vena femoralis v oblasti lacuna vasorum. I vnitřní branka a tento průběh se označuje jako femorální kanál a dostává se do podkoží, dostává se do fossa iliopectina a může v hiatus saphenus potom vstoupit do podkoží a ten hiatus saphenus je potom její zevní brankou. A tady máme pěkný obrázek, kde je vidět oboustranná přímá tříselná kýla a tady pod tříselným vazem je potom oboustranná kýla femorální.